Krásný den, přátelé, já vás vítám u dnešního výkladu z karet. Dnešní téma je novoluní v Býku, které máme 16. května ve 22 hodin. Býk, zemské znamení. Býk má rád luxus, klid a plnou lednici. Ano, takže opravdu býk je, nebo býkovi vládne Venuše, takže to tady opravdu je o té lásce i samozřejmě, ano. Je to i o tom, že býk touží po takovým, víte co, mít plné stoly, mít opravdu takový ten požitek z toho všeho, jo. On se nikam nehoní, on je takový jakoby klidný, poklidný, ano. Někde si sednout a opravdu si dát něco dobrého. Není to o žádných sprintech, ale je to přesně o té trpělivosti. Takže my se tady podíváme na nějaké vzkazy, které tady máme z kartiček a podíváme se samozřejmě do tarotu. Takže jdeme na to. Co tady máme za vzkazy? No, tak vidíte to. Už jenom tady z ty kartičky čeká nás tady hojnost. A to je přesně téma toho býka, jo, hojnost. Pentakly jsou, to je opravdu zemská energie. Hojnost a prosperita míří do tvého života. Okolnosti se vyvíjejí ve tvůj prospěch. Ve finanční oblasti lze očekávat silný progres. Úspěch v pracovní činnosti. Jedná se o potvrzení, že tvé činy budou řádně odměněny. Cesta vítězství a stability. Je tady vhodná doba k investicím, to už jsem říkala. Přichází velmi solidní nabídka. Je to nejsilnější znamení opravdu té materiální hojnosti. Samozřejmě ESO Pentaklů může značit výhra, jo? Výhra v loterii, ano. Takže klidně si můžete zkusit někdo vsadit, třeba se na vás opravdu štěstí usměje. Tak, máme tady kartu poustevníka. Je to takové to vnitřní vedení, ano. To naše vnitřní vedení je možná tady potřeba se někde na chvíli stáhnout do toho ústraní a přemýšlet, jakou cestou se vydáme. Jak velkým omylem je záměna samoty za osamění. Právě o samotě čerpáš sílu a napojuješ se na vnitřní zdroj nekonečné moudrosti. Jak můžeš poznat, co se děje ve tvém nitru, když máš kolem sebe neustále hluk? Slyšet všechny, ale ne sebe. Stáhni se na čas do ústraní, získáš pro sebe klid a prostor na vše se utřídit. Je to karta i takového duchovního průvodce, jo. Takže tady někdo bude možná na té své cestě přemýšlet. Možná na cestě k té hojnosti bude přemýšlet, kudy. Je tady karta desítky mečů. Desítka mečů je karta konec uvěznění. Je to konec něčeho docela těžkého, náročného, takového postoje nebo záležitosti, které se vám v životě udály. A je tady začátek nového cyklu, ano. Negativní postoje jsou příčinou chronické nespokojenosti v životě. Můžeš se nacházet v období kontinuálních nezdarů. Změň perspektivu svých přesvědčení, které neplodí takové ovoce, jaké si pro sebe přeješ. Vědomé osvobození od negativity přichází pomalu, ale jistě. Jdi s odvahou dále. Začátek nového cyklu. Jo, takže tady se někomu končí opravdu nějaké takové docela náročné období, ano, kterým si tady musel procházet. Takže my se ještě teda podíváme na to, co nás tady, nebo co tady máme za vzkazy z těchto kartiček. To jsou karty takové ty andělské. Já mám je hrozně ráda, tyto andělské karty. Máme tady kartu 666. Je to karta rovnováhy a harmonie. Jo. Hledejte rovnováhu a harmonii ve všech aspektech svého života. Jo. Povede vás to vlastně k tomu úspěchu, který máte tady. Tady máte ten úspěch. Jo. Máme tady kartu 3434. To je karta splňte si své sny. To je taky o té hojnosti, o těch přáních, ano. Opravdu ty vaše sny se mění v tu realitu. Soustřeďte se na to dosažení těch vašich cílů, ano. A máme tady kartu 1919 a to je božské vedení. To je přesně tady, jo, duchovní průvodce, božské vedení. Ty vaši anděle vás vedou opravdu na cestě, na tu správnou jakoby cestu vás vedou ty anděle, jo, kde opravdu uvidíte tu cestu do té vaší budoucnosti, ano. Nechte je našeptávat, oni vám tady našeptávají, jo, kudy máte jít a to mě přesně i tady jde právě s tím poustevníkem, ano, že právě v té samotě, v tom klidu, vy se stáhnete do toho klidu a tady vám budou ty andělkové a ty vaši průvodci našeptávat,
přesně kudy a jakou cestou se máte vydat. Takže my si to dáme tady takhle stranou. Tak, no tohle možná nechám tady takhle. A jdeme se teda podívat do tarotu. Co nám k tomu chce říct tarot? No vidíte to. Tak, co tady teda máme za vzkaz na to novoluní v Blíku? Ano, novoluní v Blíku. Ty býci, to jsou prostě požitkáři. Jo, já jsem sama býk, takže vím, o čem mluvím. Já jsem taky takový požitkář, mám ráda tu svoji stabilitu, mám ráda věci přesně tak, abych věděla o tom, co se kde děje kolem mě, jo. Tak, co tady máme za vzkazík? No, podívejte se, přesně, krásné nové začátky, jako je ta 10 mečů. Takže tady někoho čekají nové začátky a nějaké rozhodování, právě možná v tom poustevníkovi, se budete prostě rozhodovat, budete přemýšlet, protože meče jsou hodně o myšlenkách. No, vidíte to. Každopádně je tady i karta, jo, vidíte to, i karta nebo energie, 5 holí, jo. Samozřejmě na té vaší cestě jsou překážky, ano, a ty překážky je potřeba prostě udolat, jo. Karta sluníčka, vy tady jste se prostě rozhodli jít novou cestou, nějakou cestou opravdu do té rovnováhy, mi to tady jde, jo. Je tady karta i velekněze, což znamená, je tady ta ochrana z té hůry, jo. Jsou tady ty záležitosti, kdy právě vy nacházíte v nějaké situaci řešení, jo. Řešení právě odejít z těch bojů a jít do toho slunce, do toho štěstí, do té lásky, do smíchu, do radosti, ano. Jde mi to hodně s tou kartou nebo s tou energií té 10 mečů, to uvěznění. Jo. Je potřeba tady opravdu tyto záležitosti uzavřít, tu kapitolu prostě ukončit. Jo. To hodně těžká energie. 3 poháru a karta léčení. Jo. Ta 3 poháru někdy značí samozřejmě komunitu i jakoby, víte co, v té rodině. Jo. Komunitu v té rodině. Teďka mi to tady trošku jde, i ten velekněz, jo, 5 holí, možná v té rodině, možná tady někdo řeší nějaké rodinné záležitosti, ohledně dětí třeba, jo. 3 poháru bývá energie dcera, matka, babička, jakoby, jo. Takhle ty 3 ženy kolem sebe, jo. Když se tady ta událost dostává do rovnováhy, to potřebujete možná tady nějak vyřešit, pořešit ty záležitosti, jakoby v rodině, jo. Se dostáváte, ale bych řekla, ta královna holí, to je energická žena, ano. Taková žena, která udává tomu všemu ten tón, jo, to, jak to všechno bude. A je tady karta měsíce, jo. A mám tady nádhernou kartu transformace, jo, smrti. Takže mě to tady hodně jde i možná do nějakých takových záležitostí těch rodinných, jo. Královna holí je žena, která má ráda takovou ten pořádek, jo. Ten pořádek v té rodině. Trošku mi to tady jde právě do takového jakoby léčení těch rodinných záležitostí, jo. Kdy vy jste tady v té roli možná opravdu té ženy, která je hodně aktivní v té rodině, jo. Jsou tady prostě v rámci i těch vašich bojů, jo, těch překážek, které tady máte. Jsou tady nějaké skryté záležitosti, jo. No, císař. Samozřejmě císař je otec, jo, otec rodiny. Trošku mi to tady, jak jsem říkala, že tohle může být nebo dcera, matka, babička, jo, 3 ženy v rámci rodiny, jo. Toto může být samozřejmě váš otec, ano, nebo i váš manžel. Trošku mi to tady jde pro léčení nějaké rodové linie. Pro léčení rodové linie ze strany otce teda, jo, protože se nám tady ukázal ten císař. Pro léčení vnitřního dítěte, jo, a tady i ta mírnost, je tady léčení, je tady dostání se do sebe lásky, do sebe hodnoty. To mně právě přijde s tou 10 mečů, že tady někdo jste uvězněný, jo, v rodinných nějakých událostech, záležitostech, jo, ze strany toho otce, jo, jakoby ty životy, prostě otec, děda, praděda a tak dál, jo. Protože tady právě díky těmto záležitostem
to novoluní v tom býku, to je přesně o té stabilitě, jo, o takovém tom materiálu. To materiálu tady máme prostě, jo, jako kdyby se tady v té vaší rodině neustále řešily nějaké záležitosti ohledně financí, ano. Ale ono to tady jakoby končí, jo. Vám se tím vlastně to novoluní přesně o těch nových začátcích, jo. O ukončení něčeho a nových začátcích, nebo vůbec ty nové začátky, které tady máte i v té smrti, 10 mečů, máte tady toho blázna, jo. Tady je prostě opravdu rozřešit a i to slunce je vlastně karta dětí, jo. Hodně mi to tady jde, že vy si tady potřebujete proléčit to své vnitřní dítě, dostat se do té rovnováhy, do té sebehodnoty, do té sebelásky, jo. Protože tady ten člověk vám tady dělá takové překážky, jo. Spíš bych řekla opravdu, že je to váš otec, než váš muž, jo. Ano, 10 poháru. Rodinné záležitosti je potřeba tady vyřešit, ale jak říkám, to se tady končí, jo. S tímto novoluním tady nastává něco krásného, hezkého, vidíte zase do té lásky, máte tady 10, 9 poháru, jo, to je to naplnění. Naplnění těch rodinných záležitostí, ano. Tak, tady mi spadly karty na zem, takže jdeme míchat dál. No, 6 mečů, vy se už opravdu od toho odpoutáváte, jo. Přestáváte být uvízlí v nějaké situaci. Myslím si, že vám jako ženám to tady způsobuje docela problém, možná v navazování jako vztahu, jo. Jít do té hojnosti. Samozřejmě nejenom té materiální, ale i té, co se týče toho naplnění. Jo. Vy potřebujete, každá žena či muž, chceme být naplněni až po okraj, chceme tu lásku, ano. Trošku mi to tady jde, že právě tam jsou překážky ze strany toho vašeho otce. No, Eso pentaklu, máme tady po druhý, Eso pentaklu, jo. Se tady opravdu posouváte díky tomu, že si uzavřete nějaké záležitosti těch rodinných vazeb, té minulosti, jo, jak jsem říkala, tady mě to jde hodně, tady jsem říkala, že to je teda jakoby vy jako žena, matka a vaše babička, jo. I tyhle ty záležitosti si tady, možná i ta vaše matka si tady nese jakoby nějakou přítěž, zátěž, jo, z těch minulých životů. Hodně mi to tady jde, jo, že vás tady prostě blokuje ten muž váš otec, jo, možná právě v tom, že vy si tady třeba jste potkávali v životě spíš takové partnery, které vám spíš jako vyloženě dávali ty kuly dozad. Dělali vám na té cestě překážky, protože tady to máme krásně. Překážky v té vaší hojnosti, jo, abyste se mohli posunout do té radosti, štěstí, spokojenosti. Hodně mi to tady právě jde i s těmi býky, jo. Býci, pany a kozorozy, jo, protože tyto 3 znamení jsou přesně v těch energiích těch pentaklů, jo, té zemitosti. Takže i vás, ty 2 další znamení vás to může ovlivňovat, jo. Samozřejmě ten výklad je kolektivní pro všechny, jo, tak já jenom říkám, že se třeba může týkat těchto znamení, hodně mi to tady jde. 2 holí, jo, vy konečně opouštíte tuto situaci, těch záležitostí rodinných, ano, tady jste opravdu už ve své síle, jo, vy jste se díky tomu dostala do své síly, královna holí, ano. Jako opravdu aktivní žena, která proto dělá maximum, protože vy jste i možná sami v tom poustevníkovi, vy sami sobě jste tím duchovním průvodcem, jo, vy už víte přesně, co máte dělat. Protože i ten císař je energie, nebo i ten velekněz, jo, kdy přesně víte, co máte dělat, kdy už někam míříte a vy míříte přesně z té minulosti, z toho, kde už vám to neslouží, tam to je konec, míříte do té hojnosti, krásně, protože máte tady tu kartu smrti, jo, takže jdete do té lásky, do toho naplnění, jo. A tady máte přesně kartu té síly, jo, takže vy jste právě ve své síle, jako ta královna holí. Krásná, charismatická, aktivní žena, jo. Vás tady už budou ty muži opěvovat, právě protože vy si tady zakončíte nějaké martyrium z těch rodinných záležitostí ze strany toho otce, jo. Takže vy budete krásná žena, aktivní, kterou si právě dávají muži na ten piedestál, jo.
Máte tady kartu, jo, vy se tady opravdu otevíráte lásce. To je nádhera. Otevíráte si lásce, je tady karta posledního soudu, jo. Přesně, uzavření minulosti. Uzavření té minulosti, prostě mi to tady jde. Takový osudový záležitosti právě v tom období toho novoluní. A samozřejmě vám jde nový partner do vašeho života, jo. Ale takový už ten pravý, jo. Mně už to přijde v rámci té síly, jo. Že vy si vlastně ukončujete takovou tu nehezkou cestu těma, jak jste tady měli ty překážky, v té síle už jdete v té čistotě, jo. Ta nová cesta, kterou vy tady máte, jo, tak je v té čistotě čistá, krásná, takže i ta láska je čistá. No, eso holí, krásné nové začátky. Eso pentaklu, eso poháru, eso holí. No tak to je luxus. 3 esa v jednom výkladu. 6 poháru. Jo, takže vy jdete opravdu. Dokončujete si tu minulost a jdete do té lásky, do štěstí. Ano. Velekněžka. Nádhera. Jste tady právě i možná. Jo, tady máme to velekněz, velekněžka. Jak to vidíte, jo? Tady máme ty karty krásně poskládané na sobě. Velekněz. Jakoby vy si tady budujete novou cestu v té síle, v té čistotě a na konci, jo, budete krásný pár. Velekněz, velekněžka. Duchovní propojení, duchovní partnerství. Prostě 2 lidé, kteří k sobě patří, kteří k sobě náleží na té energetické úrovni, jo. Se přitahujete navzájem, bych řekla, jo, v rámci toho novoluní. Přesně, karta 4 poháru. Opouštíte tu situaci toho, že jste otrávený z těch situací, jste otrávený možná z těch mužů, které jste měli kolem sebe, jste otrávený z těch záležitostí rodinných, jo, ty rodinné vazby. Ta minulost vás tady hodně jakoby ovlivňuje. My tady kartu císařovny, takže vy už tady jste, jako ta císařovna má všechny 4 královny v sobě, jo, takže vy jste úplně v nádherné pozici. Je tady ta plodnost, je tady opět ta hojnost, ano, takže vy si, i ta 4 poháru přesně o tom, 3 poháry jsou vylité a 1 je tady stále pro vás. Je tady ta příležitost na tuhletu spokojenost, štěstí, stabilitu, jo, na tu plodnost, na tu hojnost, jo. Být právě v té síle, v té čistotě, být i ta matka, jo. Ta matka, která opravdu bude těm svým dětem předávat už to hezké. Ano, protože se to tady vyřešila a proléčila. S kartou smrti i s kartou posledního soudu. Uzavření karmických záležitostí. Jo. Máme tady nádhernou kartu hvězdy. Takže tady je přesně to splněný přání, splněný sen. Naděje prolomit takový to prokletí, jako kdybych tady řekla. To prokletí těch rodinných záležitostí. Jo. A najít toho pravého muže k sobě. Tady je už karta vozu. Je to všechno na cestě, je to v procesu. Je tady veliká změna pro vás připravená, ano. Máme tady kartu Viselce. Vy už se tady díváte na tu lásku jiným úhlem pohledu, ano. Tady je už přesně ta situace, kdy vy se díváte na lásku jiným úhlem pohledu a přestáváte být uvězněný v té situaci, v které jste byli. Jo, to je přesně to, kdy vy zůstáváte, nebo už nejste uvěznění, jo, v těch událostech té minulosti. Je tady karta Rytíř pentaklu a to je přesně o tom, že pomalými krůčky, jo, je to zase ta býčí energie. Pomalými krůčky vy míříte do té hojnosti. Máte tady krále poháru, jo. Takže člověka, který vám bude oddaný, který vás bude milovat, vy budete milovat jeho, jak jsem říkala, v těch energiích stejných, jako jste vy, jo. Samozřejmě král poháru je spíš vodní znamení, ale je to člověk, který je právě i takovým tím duchovním průvodcem, tím terapeutem. Může to být i on tady pro vás, ano. Takže i bych řekla, že i vy měříte, když to shrnu, tak to může být i přesně vaše energie, kdy vy míříte
pomalými kručky do té svobody, do toho osvobození se z těch karmických pout, jo, tady co máme. Přijde tady vyrovnání pro vás, jo? Vyrovnání. A máme tady zase toho poustevníka, jo. Vyrovnání se s tou situací, jo. Pro léčení. Tady budete naslouchat tomu vašemu nitru, tomu vašemu vnitřnímu dítěti, jo. A vyrovnávat se s tím vším, ano. Tady máme kartu 8 holí, to je veliká rychlost do vašeho života, opravdu koukněte, máte tady krále pentaklu. Král pentaklu, muž, který je přesně v zemských znameních, jo. Prostě býk, pana Kozoroch, samozřejmě je to muž, který je jak v lásce, tak v té stabilitě. Vyrovnaný, rozvážný člověk, který umí si i ty peníze vydělat, ten vám nabídne i tu hojnost a nabídne vám i tu lásku. Přesně vyrovnaný vztah, tak jak má být, jo. Je tam i ty emoce, i ta hojnost jako materiální. No, tak, dámy a pánové si prosím vás otočí energie, ano. Nádherný, teda bych řekla, že to je opět vydařený. Mám radost. Ještě k tomu dáme tady tyto andílky. Takže tady máme opravdu, tady mi to krásně jde, ta 6, jo, ta rovnováha a harmonie, jo, to je přesně ono tady. Ty aspekty toho vašeho života, tady je potřeba prolomit takové nějaké prokletí, tu rodovou línii ze strany toho otce, jo, tam vás to blokuje na té cestě, takovému tomu splněnému snu v rámci partnera, jo, do vašeho života, ano. A je tady i přesně to božské vedení, ten vesmír vás k tomu vede. Ty andělé jsou tady pro vás připraveni, ano. Bdí tady nad vámi, máme tady několik velkých arkán, kdy tady opravdu je takový to, kdy opravdu ty andílci vás nabádají k tomu, abyste uzavřeli tuto záležitost a vyléčili se a otevřeli tu cestu k té hojnosti. Ano, přesně, konec uvěznění prostě. Helejte se, máte tady přesně požehnání, je to tady. Takže máte to tady daný hojnost po druhé, po třetí, po čtvrté asi. Takže krása. Ta hojnost vás tady čeká. Helejte se, partner duše. A to jsem moc ráda, že to vyšlo. Já jsem to teda jakoby cítila, že tato karta vypadne, protože to tady je prostě, jo. Je to tady v těch kartách. Král pentaklu s králem poháru, jakoby fakt 2 v 1, jo. To bude prostě člověk, který je svobodný, nechá vám tu svobodu taky, jo, nebude vás jakoby usurpovat jako ten váš otec, jo, tady byl nějaký problém prostě s tím otcem. Ale vy jste se díky tomu, že jste si prošla tímhletím takovou tou karmickou zkouškou, jo, tak jste se dostala do ty královny holí, kdy tady opravdu jste ta silná žena, která umí rozhodovat sama za sebe a rozhodovat i za ty ostatní. Je přesně pevná, opravdu pevná, ano. Proto vám jde tady i do života muž, který bude zase vyrovnávat ty energie, jo? Je to o tom vyrovnání, ano. Vždycky se budete tak jako vzájemně tak jako doplňovat s tím člověkem. A je to prostě pro vás ten partner, který k vám patří, který k vám náleží. Takže přátelé, takový vzkaz na novoluní v Býku. Já se s vámi loučím a budu se těšit příště. Mějte se krásně.